Ahoj děti, jsme na straně označené I, prázdný obdélník a pokračujeme druhým cvičením. Jednoduché zadání, prosím. Čti sloupce, sloupečky. Takže co máme ve sloupečcích? Slabiky. A než se do toho samostatně pustíte, zopakujeme si slabiky pomocí tohoto interaktivního cvičení. Tak, máme tady kytičku I, krátce I. Pozor, jaký motýl k ní poletí a co vezmete do pusy. Ano, přečetli jste pi. Si. My. Li. Dobře, uděláme změnu. Dlouhé I. Takže pozor. Mí. Sí. Lí. Pí. Změna. U. Su. Pu. Lu. Mu. Dlouhé U je kytička. Lu. Su. Pu. Mu. A zase změna. O. So. Mo. Lo. Po. Dlouhé O. Projdeme to všechno, jo? Po. Lo. So. Mo. A ještě E. Se. Le. Me. Pe. Dlouhé E. Me. Le. Pe. Se. A aby to bylo všechno, tak musíme ještě kytičku A procvičit. Ma. Sa. La. Pa. A nakonec dlouhé A. Pa. Sa. Ma. La. Tak to bylo důkladné procvičení, důkladná příprava. Nyní přerušte video a samostatně přečtěte sloupce. Ano, slabik. Dejte se do práce. Výborně. Takže ještě jednou pro kontrolu společně. Li. Mí. Pi. Mi. Mé. Lí. Mo. Lu. Si. Lí. Ma. Su. A pro ty, kteří si ještě to chtějí procvičit, tak další interaktivní cvičení. Pojedeme dvojkou. Li. Mí. Pi. Mi.
Mé. Lí. Mo. Lu. Si. Lí. Ma. Sú. Výborně. Tak kdo jste vydržel až do konce a poctivě jste četl, tak si myslím, že máte důkladně, ale velice důkladně procvičené slabiky.